No a oni ho vyvedli a hned doklady na něho chtěli a... Jsou hrozný silnice, hrozný zastávky. Samá děura, tyhle, to nevíš, jak máš do té zastávky na nic. Nehybá se, vy? Právě, že jo. Úplně do strany to je. Kam do strany? Tohle se to náhodou do... Nebo? Do strany to není. Hodně do strany. To tam dost pod toho pořadí. Ono je tady. No tak je. Já koupím tamtu, to bude lepší.
Karolka. Moc stojí kluci, dej paní. Ne, říkám klukům tady. A vy budete na mě tam čekat, až takhle tam vylezu, jo, pomalu. Kde čekat? Nebo co jste říkal? Aby vám tu tašku vytáhli. Vidí, tak promiňte, já myslela, že jste mě hnal do prostředka. Ale houby. Dejte mi to tady, já hned vystoupím. Jo, já vám to zase nesu. Takhle se mi Já jsem jim říkal, aby vám s tím pomohli. No, tak promiňte, děkuju moc. Já mám totiž ve zvyku, že tady nezvyku, že když říkají, že jdu do prostředka. A já vždycky říkám, co pak tam budete na mě čekat a koukat. To ne, to jsem neříkal. Je to dlouho trvá, než... Já jsem chtěl, aby vám s tou taškou pomohli. No vidíš. Tak děkuju moc. Děkuju moc. Naschle, mám taky, naschle. A bylo jak šodrnáče. Tady právě. My se smějeme, že já jsem říkala, že takováhle nikdy nesmím být. Můžu nastupovat s kočárkem, tak tam to ještě taky pomoci. Mě bavilo konečně, jak nastupovat tehdy z těch vozík. Mě bavilo. Ti může být jako všechny tam je ten plagát, že tam je pán, tam jako obsluha, že tě autobusná štáty, to je celý, je to vždy jeden ovocný, Mě bavilo, že jsme tehdy byli na 136, tak nábor, já jsem to vlastně mohl nějaký pocit, že já jsem si mohl otevřít oči na formulaci. jo? Mě bavilo. A sledí to? Udělal jsi? No. To mi líbilo. Mě bavilo. Tam
Ale oni stejně víme, to jsou spíš taky to, co během týdne, ještě tam během toho týdne, co dávají, tak jsou to se když ještě jsme ano, je tam něco navíc, ale toho navíc tam poměrně málo. To modrý. Já teď čekávám na svoj to Já vím, že tam to 118 končí. No, tak to taky není úplně problém. Že to nejde přes sídliště skočilo? Ne. Ne? No, jako na tam nezajíždím, ne? My musíme vystoupit tady na stoupit. No, vidíš? Tak hezký svátky. Ale měj se a hlavil Ježíška. Mám taky. Jsi mu napsal, ne? Naschledanou. Napsal jsi mu už, jo? Naschledanou. Taky hezký svátky.
začnu navrtávat. Pořídíte si, jo? No, to někdy v únoru až. Protože ona je dobrá, víš. Když potom se něco stane, tak je dobrá. Jde, no. Spořilo. Příští zastávka Teplárna Myšlec. Dneska to bude lepší z toho. Dneska to je volný, dneska to... Tam to trvalo hodinu 22 minut, jak jsem tehdy natáčel. No, protože jsme měli asi 9 minut zpoždění. 10. Já jsem tam byl. A nejde pomalu, a my ještě. To byl nějaký nový ten včera, co vás střídal asi, ne? Podívej se, co bylo. Ráno tu kouzalo trochu. Dostaneme. No, jako se to opatrně. Těch kolejích to vždycky kouzí. Ne, jsou tam kuličky. Vidím dobře nebo nevím? Jo. Co? Dobrý. Zase Karel neřekl, že třeba neměl A tady se taky nesmí pokolení? Kdyby nastoupil Karel. Ne, tady je to přímo přikází. Ale Karel by vám přece máte jen poslal. Ne, tady ne. Tady na tuto, když to bude napsané potom, na tuto já nesmím, to je zvýšený tramvajové trasy. Ale tam to není tady zvýšený tramvajové trasy. Rozumíš, Molinko? Tam nebyl, no. Tam to bylo v rovině. No, tam. A není zvýšený tramvajové trasy. Vyjel jste tam už dneska? To dneska nebylo třeba, že tam je volno. Ale pojedu tam klidně zás, když nebude tam někdo. Tady to je určitě přímo značka, že to myslím. Dál. No dobře, ale tady jde o něco jiného. Odpoledne to udělá jenom 20 kolečka. Dvakrát. Má něco přes 5 hodin.
ulička o víkendu dlouhá. Neví, že jsem byl u Holiče, A jo. A já jsem se říkal, že máte nějaký jiný účet. A kde jste byl nakonec? na Libuši. Ale musel jsem ji napřed na pivo. Takže mi řekla, abych přišel tak za 3/4 hodiny. Bohdalec. Příští zastávka Slavia. Byl ten provod odpoledne. My jsme byli nakupovat na Chodově, něco jsme dokupovali a 177 poprvé stála na to, když vyjížděla z Obratiště, bez byla kolona. To už bude po Vánoci. Máte rybu koupenou? V neděli kupuju. Živou. Musí do vany a pak si s ní koupím. Pro děti.
proč tam potřebuji dneska natočit? No, Že nevíš proč? ne. Protože tam nejsou auta. A chci, aby bylo vidět, že ani v těch pruhách nejsou šipky. Tam nejsou šipky. V těch dvou jízdních pruhách. Takže to zase budete chtít za video? To mi tam hodíš, ne? No. Dostala som správu, že ste došli. Krásne, rumím ma, chcela som si písať, možná prečo. Ja značím, to počujem, to Dobrý? Nerozumiem ťa. Naše to prečeho? Já vím, co pod tu kameru pořídit. Co? Na tu podložku, na tu noticku znovu. Jestli to s tím přisej k tomu. No, něco si připravil. Protože tyhle ty videa ze předu jsou úplně nejlepší. Nějakou podložku nebo stojánek na to udělat. Oni prodávají u nás to že se tam dá, no to se vloží ta kamera. Ten dopis, Nekoukal se. Podívám, dneska se povolí. Jako třeba tady máš šipky, tak tam nejsou žádný šipky. Nejsou. To chci mít taky natočené, aby někdo se nevymlouval, že tam jsou šipky. A já mu řeknu, že tam nejsou šipky. Ty tady přerušil na čára, takže bys nevím. Tam se mi nepřejel čáru. No. Tady jsem musel odjet ten ostrov. Tam jsem objel. Teď jsem ho objel. No? No. Tady nic není. No. A teď se dívej. Vidíš tu nějakou čáru? Ne. Já ji to nevidím. Až tady. Až tady to začíná. A to už jsem tam najet. A teď jako co, tak bychom tady měli stát, podle mě. Ale neblbé. Víš, že to nejsou žádný šipky. Jsem chtěl, abych to tam měl. A teď to jsou jako dva pruhy. Jsou to dva. Protože si plno lidí myslí, že tam to na ten pruh nesmí. To není pravda. Může se tam. A nesmí se tam, ale nesmí se pak, když už jsem tady, tak nesmím už. Tady. Tam už můžu v křižovatce. V křižovatce se může přejít, může. Ale musím jim dát přednost. To jsem jim taky dal. Kdyby
se tam nesmělo, tak bude ta plná čára furt. Chápeš mě? No. My tady je to jasně vidět, že jsou tady dva pruhy. Tenhle a tenhle. A mně je to jedno, já to mám na kameře. Tuto jsem chtěl mít na kameře. Doufám, že to tam je. Jo, mělo by. Tady je to něco jiného. To už se dá považovat jako zvýšené. No. Ale tam ne. Kdyby nechtěli, aby se tam jezdilo, tak tam tu ty hraby dali taky. No. Co? Ne, to je opravdu. Já se rozhoduju, že vyrazím do Hostivaře za tím jejich vedoucí. Ne za Karlem. Za ty autoškoly. Jo. Jestli má vůbec takovýhle člověk určitě lidi, když neví ani... Jestli vůbec může dělat školaře, když jakojí debilně stojí zaparkovaný. A když nechci nájsť na ten herb, ty vole. No a co tady? Tady se může. Tady co? Tady se může. Tam ne? Tam tak. Dá na tu flečku z té kamery. Musíš to dát přes počítač. Tak já tě jí dám. Já vám dám ještě jednu. No, to bych byl rád. Já nevím, jestli se to na tohle vejde. A musíte si to dávat do počítače. Já to budu dávat do počítače. Kolik to spotřebuje, tak ta hodina 20 minut z té flešky, tak zabere. 5. By to mohlo. Tohle myslím, že a ona je má 8, no. No. Takže tam zbývá, nějaký fotky jsou tam. No. To je jedno, by tam bylo. Celou paměť počítače zapásal videama, protože když tam nemáš místo vůbec? Nemám, já jsem si přál právě hard disk, protože ono se to nezdá, ale oni ty videa jsou tak velký. No. Už to máš plný. No. Já to musím na konečném umýt. Tuto tyhle, já jsem ráno myslel, že to je popel. To je to jako když jsem chtěl jít dolů. A když se rozjetnul, tak je nějaký chrchel. Nebo jako kdyby jsem chtěl jít holub a udělal by tam potřebu. Jako on asi kašlal a byl že asi kašlal a... No. Ale je to nechutný. No já, prostě to je. No, ale já jsem včera, protože taky. Jak něco přijde, dal toho pinka. mi bude Jarda volat. No,
Tak já pojedu za jejich vedoucím, protože říkám já. A ukážete to i Lérakovi? Jo, Prostě, že jo. Obě. Já jsem už... Prostě, že jo. No, to je jedno, ne. Aby viděl, že tam taky nejsou žádný šipky, protože na tom mým ty šipky nejsou vidět, když tam stály auta. No. Ale tady je vidět, že tam nejsou. Ty pruhy jsou stejný. Proč by tam malovali pro tramvaj plnou čárou? Co? Proč by tam malovali pro tramvaj plnou čárou? Já jsem plnou čáru nepřijel. Ale ne, že tam bylo jasně nějaký, když jsme stáli na té utý křižovatky, že tam byly prostě dva pruhy. Grupy Duchovy se koukne, hele, jestli náhodou šel, než že jsem to tady bylo, Jako to si myslí víc lidí, že tam nesmíš, ale není to pravda. Já už jsem si v tom jistý, že tam můžu žít. Kloubová 207. Já si myslím, že plno lidí už odjelo pryč, správně. Tohle mě dostává 63,26 štrubl. Kloubový autobus je to. Co na to je? Toho leťáka taky opomíš. Po víkendu je to dobrá nechta, ta 136. Po víkendu, ale... Ve všechny to stojí hlavnice, jsou ty zácpy. Tady ráno byli kapři na silnici, jsem brskal. Jo. A oni nic nevěděli, oni seděli v autě a tady se mrskali kapři na silnici. Stýkátěni jim padli, víš. Nevejdou, no. Navíc je to zbytečný sem dát kloubák. Musí ten první stát ještě před tou cedulí. Kdo to vymýšlí toto? Ropit jako před Vánocím posílení 207. Kdyby se jim to mělo vejít na konečnou. Já pak mám nájezdu zastávky. Počkej, kočár. Ještě nic, já budu tam uvnitř. No, je to. Pryč dobrý. To Ropit odůvodňuje tím, že tohle je jediný, na co mají peníze. Že sem dají klouby. Že nic víc posílit nemůžou o Vánocích. Jenom 207, že dají do kloubu a 188, že dají do kloubu o víkendech. Myslím, že půlka lidí z Prahy bude venku. Bude no, teď už odjíždí ty lidi. Já myslím, že si hodně lidí vezme v pondělí volno, aby už mohli ten víkend jít. Na 100%. Už některý odjeli včera. Proto byl včera takový provoz. Ještě jezdili cestou do těch nákupy. Leden to ty lidi budou chodit nakupovat, co? Ve slevách. No a v únoru už budeme nakupovat na Velikonoc, tak pomalu. Po Vánocích jsou slevy, to máš pravdu. A v únoru se začneme připravovat na Velikonoc, tady doprovody. Zajíčkama.
A hned jak skončí Velikonoce, tak budou prázdniny. Nakuďte svým dětem věci na prázdniny. A hned jak začnou prázdniny, tak bude hurá do školy. No to už začnou Vánoce. A v září budou už Vánoce. Prázdniny už se na Podle mě to kazí ty svátky, když je to takhle. Já bych to třeba začal, jak začne advent, tak bych začal teprve prodávat ty věci, aby to mělo nějaký smysl. Ty svátky jsou úplně kvůli něčemu jinému. Oni chtějí prachy. Ne, No to je taky ty prachy. ty se předbíhají s dárkama, koupí lepší dárek, dražší dárek. Kvůli dárkům to není. Mohlo by to být. Někdo má vás. Chce zastavit. Je to na znamení. Podle mě ta děvčina má, já jsem jel to 121 školní. Všichni my jsme byli u té školy, jak je tam na filozofii. A všichni na mě začali mávat. Nejvíc videí z tohohle vozu mám já. Ještě jsou tam dvě nějaký cizí. Jednou na nějakém XCčku, jak byly ty povodně. A jednou to někdo natáčel na... Jo, na 271, když ještě byla. Ještě jezdila.
mě ji měli nechat, protože 170 dnů. Ty máš vezmu tu kameru na vozovně, to byli jste, vezmu tu kameru. A zjistím, že jsem nic nenahrával. Z té cesty, že jsem to měl z toho dobu vypnutý. Ne, já vím, že to nahrával, protože to už bys jinak bylo černá ta voda. Kdy? Dívej si, jak tam najíždí ta 195. To bylo něco pro Karla. A, přes Polončáru. No, tak tady to jinak nejde. Rozumíš mi? To by Karel už měl keci. No asi jo. To už by musel jet s tou 195 tam. Kolikrát musí se postavit tady. Protože jinak to nejde. Ale jinak to nejde. Na Vysočanské, ale jsme vykojili na té harfě, jo. Tam jsem taky přijížděl v křižovatce do Dílky. Možná, no, a to samé je to tam. Ale to samé je na Flóře. Co?
je prosinec. To na Štědrý den máme 6 stupňů nad nulou. Zítra první pořadí 136 jezdí klíčováci. No. Už jste někdy slyšel, že se v noci může střídat na nočce? Co se střídá? Na nočce, jako během noční linky, že se dá střídat taky. Pořidiči? No. No, jaký pokoje pořadí? Nebo co pokoje? To bude 62. pořadí 506 a bude se střídat 6:30 na Budějovický. A to máme my? No, Kačerov. No, tak to bude pro některých překvapení, až přijou do garáže. Když se toho nevšimnou. Rozumíš mi? To mě překvapilo. A on, a stejně ten, co vystřídá, tak udělá, že dojede na Jižňák, z Jižňáku dojede do Třimic a konec. A klíčováci ty to mají ještě horší, ty jezdí, ty to mají třeba 200 danou, 200 třeba druhou. A pak tam mají ještě k tomu kolečko nočky. To musí být, to kdyby tam byl někdo nový, tak ten by asi hodně koukal, kdyby se mu to přehodilo na nočku a že by měl někam. Já jsem jednou jezdil 196. Jo, to jsem jezdil s váma. jsem celou šichtu 188. To jsem šel zrovna za váma, to jste říkali. Já jsem si tady nečekal. Bylo překvapení. Teď jsem, kdyby tam přišel nový, tak je z toho v čudu. Co? Vezme ty vole, nejde ti vole. Tam šlou ty vole. Ještě vysíláš pro někdo neumře, ještě jako psaná. Ne, ještě ne. Kdyby nebyla, tak to už nezvěděla. Já si myslím, že by to zjistil. To je taková blbá díra. To je hrozná stanice, ten Stříškov. To jsou zbytečně vyhozený peníze. Jsou. Co? Jsou. Peníze se mohly použít na něco jiného. Zbytečně drahá stanice. Hlavně jak je to monstrózní, že je to vidět. Uprostřed sídliště tedy není hlavně ta stanice bude využívaná maximálně tak ráno odpoledne. Ale proč tak drahý? A stanice metra má sloužit jednomu účelu. Tam lidi nastoupili a vystoupili. No. A ne třeba, že z toho udělali nákupní pasáž nebo něco takového. Ty lidi chtějí prostě přijet, vystoupit z metra a jít domů.
A ne někde se šmodrchat ve stanici. To nevím, proč metro musí jezdit pod zemí. Metro může vyjet i nad zem. Může? Až to spolu do země. Protože vědí, že za něco můžou utratit peníze, tak proč to Bylo by to lacnější na povrch, když tak udají jenom tomu. Jenže oni tam mají kámoše v té firmě a ten by jim to udělal za nějaký peníze. A říkám, nelítali nějaký děti, to můžou zakrýt. Někdo pracuje u metrostavu, má známýho tam na magistrátu, to na magistrátu řekne, hele, půjdeš mi udělat metro. Tam byl BEM. Když BEM to začal tohle po metrostavě. Tunel Blanka. To dělá jako, že neví, kdo toho objednal. Jenže Praha na tom prodělává, protože oni si platí to, oni platí ty zaměstnance, kteří tam na tom pracují. A chtějí to po Praze, furt ty peníze. Peníze na to, aby udělali tady nový značení, tato neslyšená. Hlavně na floře. Na tady taky se podívejte, jak je to ještě ze starých zastávky, to značení. A kdyby si někdo stěžoval, že tady to neodpovídá to, ty situace, tak by řekli, že nemají peníze. A teď je to takhle se vším. Teď ty nejvíc navštěvované místa jsou v nejhorším stavu.
tam budeme. Ještě kousek. 3 stanice. Už tam budeme, já to musím umýt. Na tuto mi není cíle. S prasatama, ty vole. Ale já jsem včera viděl nějakýho tydiče na Tečerově. Ten si lehnul dozadu na ty sračky. Já bych tam nelehal. Já taky ne. Ten je chutný. Ví vůbec hodí, kdo tam se chytne nějaký exentivé, posere se z toho. Ten je chutný. Nějaký strát nebo něco dostane. Zakázal bezdomovcům jezdit autobusem. Zakázal. Zajedno jezdí na černo, nemají ani jízdní doklad. Jako. Ani jízdní doklad nemají, nemá cigara. A za to tady Praha utratí miliony korun, aby bez jasné jezdili. Ten HDčko. Zatím jsem si teda toho nevšiml, že by to nějak... Všichni mají možnost sehnat si práci, všichni. Mají, ale oni nechtějí. Může jít bude na ubytovnu. Ale on nechce. Tak. Protože si koupí chlad za ty prachy. Není, že to je, že oni za to nemůžou, oni prostě nechtějí. Nechtějí. Ať se na ně vysvětlí. To jsem viděl v televizi jednou dokument, a tady to mají někdy jako hobby. Ty bezdomovci to mají jako hobby, Že prý nějaký, to dělali rozhovor s nějakým bezďákem a on říkal, já mám nějakou dost něco, já mám asi, že má na kontě asi 1 000 000 a že jako barák měl někde v Jesenici a že to jako pronajíval svý dcery a že to měli jako koníček. To říká holubo. A oni pak dělali rozhovor s tou její holkou a ona řekla, že je to jako její táta a že jí to doopravdy jako pronajímal, že on to má jako koníček. To mě překvapilo. Ještě musím pustit tuto. Mohli mě asi nepustit, on byl dost rozjetej. No nevím, teď to do mě napálil. To se taky občas stane, ne? Co? No. Vozovna Kobylisy. Konečná zastávka. Prosíme vystupte. Jako koníčka bych to možná bral třeba týden. No. Rozumíš mi? Ale ne celý rok. Nevěřím tomu. Já taky ne. A vůbec. On to má jako koníčka a žere z popelnic, jo? No. To je dobrý koníček. Co? Je no.
roku najdete na www.